Pro hráče asi nejdůležitější komponentou je jeho deska hráče. Deska je dvoudílná. Do levé části si hráč umísťuje vítězné body. Vedle body prestiže, ty se ve hře používají jen pokud je ve hře přítomen bůh Ares. A do pravé části si hráči umísťují zlaťáky. Veprostřed desky hráče je prostor pro jejich pilíře. Každý hráč začíná hru a v průběhu hry má 4 pilíře, a to zelený, modrý, červený a žlutý. Tyto pilíře jsou jakýmsi platidlem a podmínkou pro získání karet, jak si ukážeme dále. Prostor nad hráčovou deskou se nazývá panství a pod Elysium. Pokud je ve hře přítomen bůh Apollon, respektive jeho karty, tak je další komponentou ve hře takzvané orákulum. Pod ním jsou umístěny 4 karty. Dále je vždy ve hře umístěn chrám, skládající se ze 2 částí, a to z horní části a z dolní. V horní části jsou vidět 4 barevné kruhy se znaky odpovídající 4 barvám pilířů. A tyto znaky určují podmínku pro získání úkolů v chrámu, a to tak, že pokud hráč chce získat úkol, který je pod daným barevným kruhem, tak musí mít na své desce odpovídající barevný pilíř. Ve hře 2 hráčů jsou ve hře 2 úkoly, a takže pro získání prvního úkolu stačí mít na desce pilíř buď modrý, anebo červený. Pro druhý úkol je to tedy pilíř žlutý či zelený. Při hře 4 hráčů a 3 hráčů jsou ve hře úkoly 4. Úkoly se vždy seřazují od 1 po 4, respektive od 1 do 2 ve hře 2 hráčů. Ve spodní části chrámu je stupnice s žetonem, který se posouvá. Stupnice má 5 dílků a hra se tedy hraje na 5 epoch. Pod chrámem je takzvaná oblast Agora, respektive náměstí, kde je umístěn určitý počet karet odpovídající počtu hráčů ve hře. Ve hře 2 hráčů je to karet 7 a ve hře více hráčů je to vždy 3x počet hráčů plus 1. Takže například ve hře 4 hráčů je to 13 karet. Každá karta má na sobě zobrazeno několik údajů. Je to zejména schopnost dané karty, znázorněná jak pomocí ikon, tak pomocí textů, zde s českými přelepkami. Dále stupeň karty a podmínka pro získání. Opět obdobně jako u karet úkolů jsou to barevné kruhy odpovídající pilířům na desce hráče. Takže například pro získání této karty hráč musí mít na desce jak modrý pilíř, tak červený pilíř. Některé karty mají jen podmínku 1 pilíře a některé karty i černý kruh, to znamená jakýkoliv další pilíř jakékoliv jiné barvy. Takže konkrétně zde musí mít hráč žlutý pilíř a 1 další. Poté poslední částí karty je symbol aktivace. Tyto symboly jsou různé. Ve hře jsou například karty
s symbolem okamžité aktivace, symbol jakéhosi blesku, takže hráč i hned poté, co kartu získá, tak její schopnost vyhodnotí. Dále je tu symbol aktivace jednou za epochu, takže je to jakási šipka. V praxi to funguje tak, že hráč kartu tapne, otočí na bok jednou za epochu, vyhodnotí, tím je vyčerpaná a na začátku další epochy opět může postavit a zase využít. Potom jsou tu symboly Chronos, jakési přesýpací hodiny. Karty s tímto symbolem se vyhodnocují až, jejich schopnosti se vyhodnocují až na konci hry. Poté existují karty se symbolem Eleusis, jakýsi had, a dále tam mají symbol například aktivace, a takže fungují stejně jako karty jen s tímto symbolem, ale podmínkou je, že hráč musí mít ve svém panství, tedy v oblasti nad deskou hráče, ještě aspoň jednu kartu Eleusis. Poté ji může využít obdobně jako klasickou kartu bez tohoto symbolu. Tedy tapnout, vyhodnotit a na začátku další epochy opět obnovit. A nakonec posledním symbolem je symbol zahájení, je kruh. Pokud hráč tuto kartu získá, tak si na ní ihned umístí symbol žeton zahájení, prstenec, a tyto schopnosti těchto karet lze vyhodnotit jen jednou za hru. Takže hráč, když tuto schopnost vyhodnotí, žeton odstraní a je jasné, že tato schopnost už byla použita a dále ji nelze použít. Takže dalšími komponentami, které jsme si ještě neukázali, jsou zlaťáky sloužící pro přesun karet z panství do Elézia, žetony prestiže. Tyto žetony jsou v hře přístupné jen když je ve hře bůh Ares, karty boha Arese. Hráč potom na konci odměněn vítěznými body, hráč s nejvíce body prestiže. A samozřejmě nesmí chybět vítězné body, které hráč získává jak v průběhu hry, na konci hry a i při závěrečném bodování, jak si ukážeme dále. Další komponentou jsou disky herního pořadí. Tyto disky si hráči umísťují ke svým deskám. Na konci je pro ně výřez a určují herní pořadí. V průběhu hry se toto pořadí mění, takže si hráči disky podle toho předávají. Poslední komponentou, kterou jsme si ještě nepředstavili, jsou bonusové žetony. Žetony za bonusové legendy. Pro každou rodinu karet bohů, což si dále vysvětlíme blíže, jsou přítomny 2 žetony, a to žeton 2 vítězných bodů a žeton 5 vítězných bodů. A také žetony pro stupňovité legendy, což si vysvětlíme dále. Průběh hry je rozdělen do 4 fází. První fáze se na začátku hry neprovádí a taky nyní přeskočíme, vysvětlíme si ji později. A rovnou přistoupíme k druhé fázi, která je ve hře nejdůležitější, a je to fáze akcí. Hrázi akcí začíná hráč s diskem hodnoty 1 u své desky hráče a ve svém tahu provede buď získání
karty z náměstí a nebo karty úkolů. Ty tahy postupně po vystřídání s ostatními hráči provede 4 a vždy musí na konci těchto 4 akcí mít přesně 3 karty z náměstí a 1 kartu úkolu. Nyní si tedy ukážeme příklad akce získání karty z náměstí. Například budu chtít získat tuto kartu shromáždění hrdinů. Podmínkou pro získání této karty je mít na desce žlutý pilíř a jakýkoliv další. Začínám, takže mám všechny 4 pilíře, není tedy problém tuto kartu získat. Po zisku karty však musí hráč provést jakousi platbu, a to ve formě odhození jednoho ze 4 pilířů na své desce. Nemusí to být nutně ten, který byl podmínkou pro získání karty, v tomto případě třeba žlutý. Takže nyní například odhodíme zelený pilíř. Poté odhraje další hráč a v dalším tahu prvního hráče budu chtít například získat tuto kartu. Podmínkou je vlastnictví červeného pilíře, to splňuji, takže kartu si umístím do svého panství a nyní odhodím například modrý pilíř. Ve svém tahu ve fázi akcí samozřejmě můžu již využívat schopností karet ve svém panství. Podmínkou je správné vyhodnocení dle symbolů, jak jsme si ukázali při seznámení s komponenty. Hra pokračuje a například v dalším tahu budu chtít získat 1 z karet úkolů. První karta úkolu má podmínku vlastnictví červeného nebo modrého pilíře. Na desce mám červený pilíř, takže si kartu mohu vzít a při platbě odhodím například červený pilíř. V posledním tahu již mám na desce jen žlutý pilíř a proto mohu získat jen kartu, která má jako podmínku žlutý pilíř. V našem případě je to tato karta, odkaz, takže si ji umístím do svého panství. V jedné epoše jsem tedy odehrál 4 tahy, získal přesně 3 karty bohů a 1 kartu úkolu. Poté, co v fázi akcí odehrají všichni hráči, začíná další fáze a tou je fáze psaní legend. V této fázi se nejdříve vyhodnotí získané karty úkolů. Takže v našem případě máme kartu s hodnotou 1. To tedy znamená, že nám zůstává žeton herního pořadí s hodnotou 1. Pokud bychom měli 2, musíme náš žeton předat druhému hráči a prohodit si s ním žetony. Případně při hře více hráčů se správně žetony prohází podle karet úkolů. A karta úkolů zobrazuje důležité údaje, a to v počet získaných zlaťáků, v našem případě 5, a počet přesunů, které může hráč v této fázi, v třetí fázi psaní legend, provést. Přesun je myšleno přesun karty z panství do Elysia. V našem případě máme tedy 2 přesuny, takže můžeme přesunout například tyto 2 karty. Za přesun se vždy platí, a to počet mincí odpovídající stupni karty. Takže kdybychom chtěli přesunout tyto 2 karty, zaplatíme 5 zlaťáků. Na začátku hry
hráči začínají se 4 zlaťáky na své desce. V průběhu hry samozřejmě pomocí karet mohou získat další zlaťáky a jak jsem již říkal, i pomocí karet úkolů. Přesun karet má svá pravidla, protože v části pod herní deskou, tedy v Elysiu, se píšou takzvané legendy. Legendy mohou být 2 druhů, a to legenda rodinná anebo legenda stupňovitá. Legenda rodinná může obsahovat maximálně 3 karty. Musí to být karty, všechny karty od jednoho boha. Zde například bůh Apollon, tedy zelený bůh. A tyto karty musí mít stupeň 1, 2 a 3. Takže každá rodinná legenda může obsahovat maximálně 3 karty, 3 odlišných stupňů a od jednoho boha. Druhým typem legendy je legenda stupňovitá. Stupňovitá legenda může obsahovat až 5 karet. Vždy to musí být karty od různých bohů, ale naopak stejného stupně. Takže například zde máme neúplnou stupňovitou legendu 2. stupně. Neúplná, protože se skládá jenom ze 3 karet, úplná se skládá z 5 karet. Protože každá hra se hraje s kartami 5 bohů. Krabice obsahuje karty 8 bohů, takže se hry dají různě obměňovat. Můžete si vždy pro hru vybrat 5 bohů různých, to zajišťuje velkou variabilitu. Při přesunu karet z panství do Elysia do legend je možné karty přesouvat u rodinné legendy nenutně v pořadí 1, 2, 3, ale je možné umístit například kartu se stupněm 2, poté k ní přidat stupeň 3 a v dalším tahu stupeň 1. Je možné mít neomezený počet nedokončených či dokončených legend a je možné mít i osamocené karty v Elysiu, avšak ty na konci hry se odstraňují a hráč za ně nezíská žádné body. Aby hráč získal body, musí legenda, ať už stupňovitá nebo rodinná, obsahovat aspoň 2 karty. S tímto takzvaným psaním legend souvisí i již zmiňované bonusové body za legendy. Jakmile hráč dokončí kompletní legendu rodinou, první hráč, který ji dokončí, obdrží žeton dané rodiny s 5 vítěznými body. Druhý hráč, který dokončí rodinnou legendu, obdrží odpovídající žeton s 2 vítěznými body. U stupňovité legendy hráč, který jako první založí legendu určitého stupně, například tady nekompletní legendu 2. stupně o 2 kartách, obdrží žeton odpovídající stupni, tedy 2, a se ziskem 6 vítězných bodů. Avšak jakmile v průběhu hry některý hráč složí legendu stupňovitou skládající se z více karet, tak mu hráč musí tento žeton předat a na konci hry vítězné body získá jenom hráč, který tedy má legendu složenou z nejvíce karet. Pokud hráč získá legendu nebo složí legendu z 5 karet, která se vlastně nedá překonat, tak mu samozřejmě žeton zůstává. Žetony pro stupňovité legendy jsou tedy 3, jeden pro stupeň 3, druhý pro stupeň 2 a třetí pro stupeň 1.
Po fázi psaní legend následuje čtvrtá fáze. Čtvrtá fáze je fází konce epochy a je to fáze přípravná na další epochu. Hráči si vezmou zpět všechny své pilíře, umístí si je na desku, poté si hráči narovnají aktivované karty ve svém panství, posune se žeton na stupnici epochy a začíná se další epocha první fází. Tu jsme na začátku hry přeskočili, takže nyní si ji můžeme vysvětlit. V podstatě se jedná o fázi přípravnou, a to v tom smyslu, že z náměstí z Agory se odstraní všechny zbývající karty, vyloží se tam karty nové počtu dle počtu hráčů a pokud je ve hře bůh Apollon, tak se z orákula přesunou karty do náměstí, až poté se doplní na požadovaný počet a do orákula se vyloží 4 nové karty. Po vyložení těchto karet následuje fáze 2, fáze akcí, takže zopakuji, ve fázi akcí si hráč musí postupně vzít přesně 3 karty bohů a 1 kartu úkolu. Může nastat situace, že hráč si má brát kartu úkolu či kartu bohů a nemá žádný pilíř odpovídající barvy z zbývajících karet vyložených v Agoře na náměstí. Například v Agoře zůstávají jen karty, které mají podmínku vlastnictví žlutého a červeného pilíře. Hráč však již jen na své desce má zelený a modrý a vlastní již kartu úkolu, tím pádem si musí brát kartu boha, ale nemá tedy odpovídající pilíře. V tom případě si z dobíracího balíčku vezme vrchní kartu lícem dolů. Všechny karty bohů mají zadní stranu stejnou, je na ní takzvaný občan. Tohoto občana si tedy vezme hráč a umístí do svého panství. Občana lze také přesunout do Elysia a doplnit si ho do legendy. Výhodu má tu, že funguje jako jakýsi žolík, takže může v legendě nahradit jinou kartu dle potřeby. Například ve stupňovité legendě jde doplnit jakožto karta 2. stupně, nebo v legendě rodinné například takto jako karta 2. stupně, tedy 1, 2, 3, rodinná legenda. To je výhoda karty občana. Nevýhoda je ta, že na konci hry za každého občana v Elysiu, který je součástí legendy, hráč ztrácí 2 vítězné body. Druhý případ, který může nastat, že hráč nemá odpovídající pilíře, je při získání karty úkolů. V našem případě například hráč vlastní modrý a červený pilíř, avšak ve hře jenom zbyl úkol jen s podmínkou vlastnictví žlutého či zeleného pilíře. V tom případě hráč svůj tah vynechává, nechá dohrát ostatní hráče a poté získá poslední kartu úkolů, avšak otočenou druhou stranou. Jedná se o takzvaný nedokončený úkol a ten má samozřejmě snížený zisk zlata i přesunu karet. V tomto případě dokončený úkol má zisk 3 zlat a 3 přesunů, nedokončený úkol 1 zlato, 1 přesun. Takže hra pokračuje fází akcí, následuje již vysvětlené psaní legend, konec epochy a takto až do 5. kola, po 5. epoše takzvané, a po ní následuje závěrečné bodování. V našem ukázkovém případě
si spočteme, jak probíhá bodování a kolik by hráč získal bodů. Jako pomůcka slouží tato karta. Nejdříve před bodováním se odstraní všechny karty z panství hráče a všechny samostatné karty v Elysiu, tedy pod deskou hráče. Samostatná karta se neboduje. Potom se sečtou žetony vítězných bodů na desce hráče. V našem případě je to 10, 20, 30 bodů. Z legend se odečtou 2 body za každou kartu občana, takže 28 celkem. Přičtou se bonusové žetony. V našem případě se hráči podařilo jako prvnímu sestavit rodinnou legendu boha Apolona, získává tedy 5 bodů, celkem 33. A sestavil i jako druhý legendu z karet boha Apolona, takže má další 2 body, 35. A poté se obodují vlastní legendy podle pomocné kartičky. Rodinná legenda, skládající se ze všech 3 karet, má hodnotu 6 bodů. Takže má hráč 6 a 6 za 2 kompletní rodinné legendy, to je dalších 12. A stupňovitá legenda, v našem případě složená ze 3 karet, má hodnotu 4 bodů, takže další 4 body je 16 navíc. 16 a 30 je 46 a 7 je 53 minus 2 body za občana. Hráč by získal v našem případě 51 bodů.